jsme krčáky. Tak já už jsem tu s mikrofonem přijdu předtím, takže Radek Malinský, Jirka Plechatý, startovní posádka číslo 332, je krásný a 151. Ale já mám pocit, že tady se začíná vařit voda na pěkný sportovní výkon, ale pořád neslyším diváky, Včera jste reagovali krásně, musím teda, když se podívám kolem se, je vás tu neuvěřitelné množství, za to jsme rádi, za to, že vám děkujeme. Jsme rádi, že jste nás přišli podpořit, ale teď podpořte 332. Tady soutěžní sekci a jejich modrošený výraz 151. A pojďme na to, výborně diváci reagují, skvělá práce, máte moje poděkování a dáme vám pozor, co Radek vymyslí. Radek vymyslí určitě nějakou poličvárnu. Jo, je to kolo nahoře, a to tady králově. A k tomu momentálnímu rozpoložení taky můžete pomoci vy diváci, když Radka a Jirku podpoříte. Pojďme do toho, teď bude docela složitá situace pro Výraz, protože veškerá vozidla je napředu, na posádka motor, takže budeme Výraz pustit po svahu dolů. Zase s takovým situací něco vyvine, vybrví, tady to zatím nevypadá. Výraz na kolečka, na vodičce. Vidíte, kritická situace, kterou Radek dokázal proměnit. To vozidlo musí mít ochranný rám, bezpečnostní pásy, helmy, samozřejmě nic vážného, se nikomu nic nestalo. Máme auto po svahu, proti svahu, čili bude problém ho stavět. Počkej, tady pán natáčí. To, co jsme chtěli, aby se povedlo. A teď bylo to, aby se povedlo vám divákům posádku odměnit. Radek nesklamal. Je to bojovník s velkým srdcem. Takže ještě potles pro další členy posádky. Ruce nahoru, výborně. Výborně, tomu autu se skoro nic nestalo. Stalo se to, že má rozbité čelní sklo, nebo na štít, na praskle, na... Teďka ho postavíme na kola, budeme muset chvilku počkat, až steče olej tam, kde má být, až se vrátí olej zpátky do olejové vany. Pak ten vůz docela určitě natočíme a pak ten vůz docela určitě bude pokračovat v další sekci. Hele, koukej, hele. Takže opět šikovná práce bagristy, stavíme lízu na kola, jedno cuknutí, jedno podtrhnutí a potažení a bude Elias tam, kde ho vydáváme nejčastěji, to znamená na všech svých 4 kolech. Nasadí si samozřejmě helmu na hlavu z bezpečnostních důvodů, váží se do pásu a s tím jazem popojedeme tak, aby jsme ho dostali na rovinu tam, kde už bude stabilní. Takže říkám helma, pásy, zkusíme auto odbrzdit, zkusíme vůz nastartovat. Nejhorší máme za sebou, takže stroj běží jako hodinky, krásná práce, pěkná potrava, já mám pocit, že jste si přišli na své,
přišli jste si na svůj český trigál a my